sám Trump to řekl při své inauguraci takhle. Dneska nedochází jenom předání moci od jedné politické strany ke druhé, ale my odebíráme moc Washingtonu a vracíme ji americkému lidu. Konec amerického vývozu politické korektnosti znamená pro levicové intelektuály konec sypání do krmítek. Bude omezení jejich grantů, dotací, jejich snadného lehkožití. Proto se už nyní přichylují k Bruselu a Merkelové jako jejich posledním nadějím.